prosím jednoho Big Maca. Dobrý den. Dobrý den. Prodáváte tady vepřový maso? Ne, neprodáváme. No, tak si naserte, jdu do Mekáče. Dobrej. Co tady zase chcete? V Mekáči to vepřový nemají. A no, máte ho tady vy? No, nemáme. Teď jsem to říkal. Tak si naser. No dobrej. To si dáš prdel, co furt chceš? Já mám poslední otázku. Máte tady ryby? A dost. Co? Ne, kurva, ne, ne, pomoc, pomoc, ne, ne! Prosím, jedno kurý to menu. Pane, přejete si něco? Ne, já jsem tady jenom na Wi-Fině. Ale víte, že jestli tady chcete být na Wi-Fině a sedět tady, tak si musíte něco koupit u nás. Když nic nedělám, jenom jsem si přišel zkontrolovat Clash of Clans. Ale... já jsem řekl, že ne, prostě. Co je? Tak si vyber do prdele. Buď to bude pod dobrým nebo po zlým. Buď dobrý! A dost. A, buď dobrý! Stay calm! Já tě rozumím ten tvůj mobil. Je, dobrý den. Dobrý den. No dobrý, co si přeješ, mladý? No, co si chcete objednat? Co? Jsem nějaký zmatený. No, dojel jste do KFCčka, co si chcete objednat? A však já tady zastavuji, protože Andula si chtěla jenom vychcát. A kde je Andula? Moje dcera, že? Tak dobře, tak tady počkejte chviličku, prosím. No fajn, tož. Dobrý den. No, dobrý. Co děláš? Fakt nesereš, kurva. Co děláš ty, Abdule? Pane, přejete si něco? No, já jsem tady na Wi-Fině. Ale víte, že sedět tady a být na Wi-Fině tady můžete jenom pokud si něco koupíte. Vždyť nic nedělám, jenom jsem si přišel zkontrolovat Clash of Clans. Ale... ne, dost. Co je? Já jsem řekl, že ne, prostě kurva. Já jsem... Dobrý